Zdravím všechny tankisty u dalšího videíka ze hry World of Tanks a máme tady opět deníček velitele československého klanu při klanové kampani Renesance. Jedenáctý den této klanové kampaně je za námi a poslední tři dny zbývají. Jaká je situace? Podařil se nám jedenáctý den? Podařilo se nám zvrátit to, že jsme pomaličku začali vypadávat z tanku? No, v podstatě ano. 11. den se náš klan opravdu schopil a každý hráč, jak hlavního týmu, tak druhého týmu, a tak dokonce i třetího týmu, zabojoval. A dali do toho všichni prostě všechno, co jenom šlo. A zadařilo se nám. Pojďme se společně na ty výsledky podívat, ale už teď vám říkám, že máme opět území. A to je po třetí, co máme území při téhle nové kampani. A to je velký úspěch, ačkoliv samozřejmě. No, není to úplně top, protože bylo by fajn dobíjet víc zemí, že jo? <laughs> no, dobře, i tak je to krásný, jako jo? Tak pojďme si teda otevřít klan a pojďme na záznam bitev. Co se vyhrálo, co se prohrálo, Zremízovalo se něco? Uvidíte sami. Máme 18230 bodů, což už nám, když se jako pojádáte teďka na to minulý video, na ten minulý denníček kvalitele, tak můžete porovnat, že je to docela dost dobrý. Jo, tady máme dílnu, ale tu jsem si chtěl nechat až na konec, tak nejdřív pojďme na záznam bitev. A tady už to máme, podívejte se na ty vítězství, jak tady svítěj. Tak, dáme si 21. a první bitva byla tady. Himmelsdorf, remíza. To není dobrý začátek, že jo? Potom Himmelsdorf, výhra výhra, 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 Himmelsdorf porážka a potom zase Himmelsdorf výhra, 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 výhra a výhra. Jo, těch porážek bylo dost málo, obvykle, bohužel prostě si ty porážky takzvaně vyžral druhý tým nebo třetí tým, ale musím uznat, že se snažili. Jako fakt se snažili a dokonce i něco vyhráli. Nebylo to úplně tragický. Takže ano, i naše další týmy jsou vlastně už připravený bojovat i proti poměrně silným soupeřům, jako jo. Neměli to vždycky úplně jednoduchý. Když to ale spočítáme, tak tady teda máme, dejme tomu, Jednu porážku, jednu remízu, na kolik vítězství? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deset krásných vítězství na jednu porážku a jednu revízu, no poměr je to přímo neuvěřitelný. Ale zase jako úplně tak moc se neradujme. Dobře, jedna z těch výher tady byla pětinásobek. Právě ta poslední, kdy jsme dobili území, dobili jsme Himmelsdorf a porazili jsme klan, který měl no prostě úplně šílený hodnocení oproti nám. Dokonce prostě nějaký chvalitel nám po bitvě napsal, že jak se to sakra stalo, že jste nás porazili? Vždyť vy jste hromada rajčat, jak se to prostě mohlo stát? Což je docela takový úsměvný a docela mi to teda pobavilo. Každopádně prostě zabojovali jsme fakt jako dobře a porazili jsme hodně drsného vlastníka toho Immersdorfu. S tím, že teda jako. Neuvěřitelný úspěch, opravdu neuvěřitelný. A získali jsme tedy spousty bodů. V tuhle chvíli se nacházíme na pozici 10 812 s 18 230 body. No, možná si řeknete, že to není zrovna pěkný, protože to je 700 míst od posledního místa, který získává ten tank. No na druhou stranu, když se podíváme na naše hráče, tak si můžeme zjistit, že náš poslední hráč, který získává tanky, je Danice který má pozici 11357 a má jenom 16682 bodů. Takže má o nějakých, dejme tomu. 1550 přibližně bodů méně a přesto je stále ještě na tom tanku. Takže ano, nějaká rezerva pořád ještě a zbývají tři poslední dny. No, opět se mi vrátila taková dobrá nálada, opět si myslím, že máme šanci ten desítkový tank získat. Jo, ale bude to teda boj až do poslední chvíle, do poslední bitvy a do posledního tanku. Tím jsem si už teďka na 100% jistý. No, to, že máme území, nám samozřejmě otevírá nějaký ty možnosti. Můžeme útočit na okolní území. Bohužel není zrovna na moc jako co útočit, takže to nebude úplně super. Ale hlavně můžeme to území bránit a za to je další pětinásobek. Pokud to vyhrajeme, tak bude spousty bodů. Pokud to prohrajeme, no, tak jich tak moc nebude, no. Jo. Nějaká ta výhra teď násobku, aby se nám hodila teďka každý den. Jestli to zvládneme, nevím. Když budeme hrát tak, jako jsme hráli 11. den, tak evidentně ano. Ale budeme teď hrát, dokážeme udržet tyhle ty výkony bez toho, abychom prostě nějakou bitvu fakt jako pokazili. Uvidí se, nechme se překvapit. Každopádně zbývají teda tři dny do konce této klanové kampaně a my se nacházíme na pozici, která získává tank. Plus ještě nezapojíme na jednu důležitou věc. Obvykle, když skončí klanová kampaň, tak nějaký hráči jsou potom z toho žebříčku povyházený za nějaký různý podfuky a další takové věci, takže ještě potom poletíme nahoru trošku. Což je fajn, protože ano, i s tímhle jakoby nemůžeme to brát tak, že budeme třeba jenom o 500 míst pod tou pozicí, která získává tanka, už se radovat, že máme tank, to určitě ne, ale je potřeba počítat i s letou variantou, samozřejmě, by, že bych byl radši, kdyby po poslední bitvě, po posledním přepočítání budu jsme byli na pozici aspoň 11500. jestli se to podaří, já fakt nevím, ale máme nakročeno dobře, jako, Tři dny do konce kampaně s desítkama a my jsme stále na tanku. Nikdy jsme neměli tolik bodů, nikdy jsme nebyli tak blízko k desítkovému prémiáku. Šanci máme, ale stále, jako říkám už tička, každý video, který natáčím o této kampani, bude to boj. Bude to boj až do poslední chvíle. Fakt, že jo. No, budou to i pořádný nervy. Stejně jako některé ty dnešní bitvy. Tedy, no vlastně včerejší bitvy, tedy jakoby jedenáctýho, když jsme hráli. E, protože, abyste pochopili, tam byly vlastně tři bitvy, které končily během poslední minuty času. měli jsme totiž dvakrát problém s tím, že nepřítel jenom kempil, zakempil se někde a čekali. A my jsme to nakonec stihli vystřelit na posledních pár vteřin. Jednou dokonce opravdu na poslední vteřinu. Nedělám si z vás srandu. No a potom jsme jednou u vlastníka měli problém to prostě rozstřílet včas, ale zvládli jsme to zakepovat a rozstřílet tak nějak víceméně všechny nepřátelské tanky až na nějaký dva, co tam zůstali. Jeden, myslím, no vlastně jeden tam zůstal. Jo, jeden tam zůstal, ostatní jsme rozstříleli, takže opravdu krásně zahráno, ale byly to neskuteční nervy. A jsem si téměř jistý, že v tomhle duchu se ponesou i další tři dny, poslední tři dny této klanové kampaně. Naši hráči nad touto klanovou kampaní strávili spousty času. Zasloužili by si to, aby ten tank získali. Ale uvidíme, no. Uvidíme. Máme nakročeno velmi dobře, a dokud není poslední den, dokud není po posledním přepočítání, tak těžko říct, co bude. No, kdybychom teďka ty tři dny zahráli tak, jako jsme hráli ten jedenáctý, stačilo by to. Bez problému by to stačilo jeden pětinásobek a k tomu nějaký další výhry a v pohodě bychom na tom tanku zůstali. Ale uvidíme. Nechme se překvapit naším týmem, s čím si nakonec dokážeme poradit a co na nás už bude bohužel moc. Teď se pojďme teda ještě pojat na dílnu. Vy už určitě víte, že vlastně v dílně děláme všechno, co potřebujeme a už se nám jednou dokončou ty součástky, ale rád bych se podíval na to teda jaký. Máme hotový nástroje, máme spojovací materiály, máme osm součástí dělat, teďka se dokončí devátá součástka a zbývá potom ještě dalších šest A musíme udělat 12 součástí motoru a máme čífa hotovýho, aspoň tohohle osmičkového čífa, ten je jistý, jo, ten je jistý. Přeci jenom s tou jistotou, že aspoň něco z nový kampaně odneseme, se hraje o dost jo. Jako fakt, že jo. No a ode mě to z dnešního videa bude pomalu všechno. Takhle to vypadalo. 11. den se povedl. Zabojovali jsme a bylo to velmi dobrý. Velmi dobrý. Co předvedeme další dny? Zvítězíme? Nebo nakonec nám ten desítkový tank uteče hodně na těsno? Nechme se překvapit. A i vy se nechte překvapit. Bude to drsný až do poslední chvíle. Ode mě to z dnešního videa bude pamatovat všechno. Tohle byl denníček velitele Československého klanu. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ten like a podpořte nás. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak dejte odběr. Nebo tohleto video můžete sdílet, a nebo se můžete přijat k našim členům, možná rovnou k našim sponzorům, čímž je přímo mega moc podpoříte. Napište mi nějaký super komentáře a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Jedeme klanovky a nebo u dalšího deníčku velitele. Zatím se mějte a zatím čau.